not the end. Yes, man. Takže, pane Adame, dobrý den, co vám povíte, tady televizní noviny. Ale Láďo. Pojďme vám vyhlásit jeden případ, že jste prý zabil člověka, jako a to jako nemůže tak. To se tě miluju, jo. To bude se teplej, vidíte, to všichni. Normálně to je prostě jako neuvěřitelný, jo, vrah, a podívejte se, jak je teplej. To je strašný, ale zapíte. A podívejte se i na pana Větamce, jo, to tady kouká, jak já nevím co. Může to bylo to video celou. A tady, a to už to běží, a tady Verunka. Tady Verunka nám chlastá s panem Filipkem, ano. Tudíž tady Verunka mě fakuje, takže už mě, vidíte, už mě nemá ráda, prostě je to úplně na hovno. Takže prostě jako už mě kikli a na skoro.